Olomouc hostila už 12. sympózium AGEL. Nenechali si ho ujít jak lékaři, tak sestry a zdravotníci. Právě propojení jejich práce bylo hlavním tématem sympózia s názvem Multidisciplinarita v diagnostice, prevenci a terapii. Kongres není úzce oborový, není to třeba kongres interní medicíny, ale měl by zaujmout jak lékaře, tak nelékaře, zdravotníky ze všech profesí interních i chirurgických oborů. Své zástupce vyslali na sympózium například z nemocnice Prostějov, Podlesí, Nový Jičín, ale i slovenských Košic, Komárna a Levice. Kongresov sa zúčastňujeme pravidelne. Vždy sa vyberá tým podľa odbornosti a podľa odbornosti kongresu, ktorý sa zúčastňuje. Je veľmi dôležité, pretože všetky inovácie môžu uplatniť či už sestry alebo lekári v našich zariadeniach. Pro ten dobrý výsledek je důležité právě vzájemné propojení těch týmů, odborníků a těch odborností a právě multidisciplinární přístup by toto měl zajistit a chceme to podpořit, protože nestačí být dobrým kardiologem, dobrým gastroenterologem, ale pro to blaho pacienta musí být lidé spolu komunikovat tak, aby dokázali, jak si toho člověka celostně léčit. Mezi přednášejícími pak byl i profesor Michal Giboda, přední český parazitolog. Upozornil například na roli kvalitního zpracování materiálu v laboratořích, které jsou pro léčbu pacientů klíčové. V každém rozhodovacím procesu klinice je důležité mít dostatečné kvalifikované informace i z laboratorního sektoru. V našem případě poskytnout klinikovi tak kvalitné informace o diagnostice parazitárních agens, aby on věděl se rozhodnout, jestli parazit je příčinou dané nemoci, nebo musíme hledat důvod někde jinde. Sdílení zkušeností a nových poznatků, to jsou hlavní cíle sympózia AGEL. Toho letošního se zúčastnilo na 600 odborníků a 55 přednášejících.